Otrokovické děti si užívají prázdninové dny v tábornické osadě Pohořelické Hájenky. Jako každý rok pro ně Kvítkovický sbor dobrovolných hasičů připravil nevšední program. Vedoucí pro táborníky uspořádali cestu kolem světa za 14 dní. Jsou vybrané některé země na různých kontinentech, které teda navštíví. Jsou k tomu zaměřené nejenom hry, ale je k tomu zajímavě zaměřená i kuchyně, protože každý den je jedno jídlo, které je speciální právě pro tuto oblast, ve které se nacházejí. Jednou z mnoha cestovatelských výprav byla dobrodružná cesta do Austrálie. Vedoucí pro děti připravili bojovou hru v okolí tábora. Budou koulet před sebou pneumatiku, budou tam i nějaké obvazy, nějaký materiál jako vodu a podobně, které budou dopravovat sebou. A na jednotlivých stanovištích na této trase budou mít cedulky, kde budou mít informace o různých místech v Austrálii, ať je to třeba, výška nejvyšší hory, kde budou mít napsané, jak je vysoká, kde budou mít o městech, o obyvatelích, o přírodě, o zvířatech. Každý den se děti podívali do jiné země. Navštívili Antarktidu, Řecko, Čínu nebo Brazílii. Zavítali ale i za humna na Slovácko. V Americe ochutnali hamburgery s hranolkama, v Mexiku si dali fazole. Zkušení cestovatelé po několika dnech už mohli hodnotit, která země se jim nejvíce líbila. Líbí se mi na táboře dost a nejlíp se mi asi líbil den, kdy jsme byli v Brazílii včera. Tak mně se líbil nejvíc ta Brazílie, protože Brazílie má velké karnevaly a je tam hodně barev, takže ta Brazílie je tak nejoptimálnější a nejlepší. A tak já už jsem to 5. rokem, takže mně se tady furt líbí a je to tady prostě nejlepší. Asi v té Africe. A proč právě v Africe? Co jste dělali? Protože tam byla velká hostina. Každý den ti nejlepší za splnění úkolů obdrželi tábornickou měnu, za kterou si na konci cesty mohli zakoupit drobné suvenýry. Letní tábor podpořilo také 10 000 korunami město Otrokovice. O víkendu proběhl na atletickém stadionu Jiskry Otrokovice už 11. ročník VIP atletického desetiboje. Na start se postavilo v kategorii mužů 68 závodníků. Pro ženy organizátoři připravili 7boj, kterého se zúčastnilo 19 závodnic. Cílem celé akce není nějak být v absolutním pořadí vysoko, protože jsou tady jak aktivní sportovci z jiných sportů, z fotbalu, z hokeje, z baseballu a tak dále. Bývalí atleti, současní atleti a potom úplně amatéři, kteří si to vlastně chtějí zkusit proto, až bude třeba mistrovství světa, tak se na toho Šeberleho už dívali trošku jinak. Už po 11. se závodu účastnil také otrokovický tým v čele s atletickým matadorem Janem Janebou. Jako každý rok se připravujeme stále stejně a já si myslím, že dnešní výsledky doplnou to, jak jsme se celý rok připravovali. Soutěž amatérských závodníků se koná jako mistrovství města Otrokovice. Náročné měření sil v 10 disciplínách, které je při mistrovských závodech rozděleno do 2 dnů, museli závodníci zvládnout pouze v jednom dni. Po skončení akce je tombola, a doufáme i při tomto hojném počtu, že se na každého dostane. Jinak teda jsou tady nejenom z Prahy lidi, z Olomouce, ze Zlína, z Ostravy, ale dokonce tady máme i Chorvata, který teda dlouhodobě i žije v Otrokovicích. Máme tady právě z Tip Games Slovakia 3 slovenské reprezentanty, takže opravdu to vypadá letos zajímavě. Jako přípravu pro nastávající sezónu brala VIP atletický meeting mladá nadějná atletka Lucie Ondrašková. Ta patří mezi 6 nejlepších 7bojařek v České republice. V Otrokovicích ale konkurenci neměla. Já jsem vlastně ze Sokolu Opava a připravujeme se na podzimní závody za nějaké týmové a tak. A tohle se vlastně hodí, protože to jsou všechny disciplíny, člověk si vyzkouší, na co má, co může udělat a o tom to je, no. Pochvala ale patří všem účastníkům, kteří bojovali do skonání svých sil a překonali tak sami sebe. V kategorii mužů zvítězil s největším počtem bodů 4169 Daniel Michnáč. V ženách se překvapení nekonalo. Na první příčku dosáhla s celkovým počtem bodů 4836 atletka Lucie Ondrašková.